už krmíme tak kolik? 15 minut určitě. Ke konci už je takový vyčerpanější. No. Ale vidím se, jak pěkně. Žourár do kamery. A já takhle začne přemýšlet. Stane se. Zasní se. Ano. Šup, pijeme ještě. Drží tačku za ruku? Já ho držím. Můžu si jít. Můžu snout. Dobrá. Já bych radši, kdyby nebyl tak celý. Byl trošku akčnější. Kolik lítrů teďka pačí? Lepší. To už je druhá stříkačka. Lepší, než když bečí a sípe tady. Ještě tady má, ještě tady má trošičku. Ještě nasaju. No, a už je teď, už má dost. No, myslím, že je spokojený. Musí to vypít, víš? Musí? Musí, no. Teďka celé. Dobré, tak na nás, když tak počkej venku. Potom půjdeme spolu. Já to, já vlastně